Josef Tichý, hrdina zápasu v opavském dresu, byl v podstatě u všeho důležitého z pozice obránce 1+3, to je vynikající bilance. Kdy se to takhle člověku naposledy povedlo speciálně vám v kariéře? To nebývá obvyklé. No, povedlo se mi to letos v Orlové, jsem měl 1+4, myslím, dokonce, nebo kolik, ano, v Jorce třeba 4+0, takže to mám docela často, no, taky věci. Potom třeba mě zapasoval na jedniční úrovni, takže nic nedávám, ale teďka se to podařilo, ale tak to bylo všechno takové, že jsem nahodil třeba půl a oni doklepli a bylo to takové asistence, a, že kluci nám zabojovali a pomohli mi. Je to velké zklamání přijít takhle krátce před koncem zápasu. V podstatě dalo by se říct i celkem zbytečnou brankou o minimálně bod tady, zvlášť po tom, co jste v polovině zápasu vedli o 2 góly. Tak určitě, no, ale tak tam je to, že jsme vedli, že, ale nevím, no, tady ti diváci jenom dopředu a vždycky tu poslední třetinu, nebo ještě letos jsme to vedli 1-0, teď jsme to prodali a teďka 3-1, a teď jsme, nevím, co tady je, no, jestli se tam to nedáří, nebo aspoň po hodu jsme mohli šáhat, že. Kde hledat příčinu toho závěrečného vašeho selhání? Je to jenom v tom domácím tlaku, nebo jste tam udělali i něco špatně? Protože na 4 góly venku, pravda, to už by se mělo vyhrávat v většině případů. Jasné, no, tak tady domáci dávají hodně gólů, že to je jasné, ale nevím, no, bylo to 4-4 a měli jsme si to víc pohlídat, že, ale tam vytřelo modré, to je taková střela, teď z dálky, golman to moc dobře asi neviděl nebo něco a propadlo mu to tam. To je taková smůla, spíš, ale tak nevadí. Že. Nic se nestalo, život je dál. Zeptám se takhle, věříte na 8 nebo ne, protože vy po té vaší vyrovnávací brance na 4-4 nebo na nějaký zákon schválnosti jste tam ukazovali ve 2, ve 3 hráčích nějaké radostné reakce, řekněme to takhle, vůči domácímu kotli a hned v zápětí jste dostali ten gol. No, tak je to asi takové, jsme to urazili, no, že jsme se nakonec radovali a nakonec jsme dostali, protože nevím, no, nevím, jsme se asi tak radovat. Bylo to asi zákon schválnosti, no, že jsme dostali ten gol. Vy jste letos tady v Havířově hráli mistrák 2x, pokaždé to bylo směrem k závěru utkání takové hodně hektické, bylo tam hodně vyloučených. Čím to je? To jenom tady tou divočejší atmosférou? Nebo? No nevím, my to předvádíme všude, kde prodáváme takové věci, takže to je těžko, no. Že nemáme disciplínu vůbec a jezdíme si a faulujeme a děláme bordel po ledě. No. To děláme všude, kde prodáváme, jako, takže to říkám na rovinu. Dobře, díky moc, ať se daří. Jo, díky.